naší informačky. Mě se to hrozně seká, takže si tady ještě něco ponastavím, ty zatím počkej. Mělo by se to logovat. Tak počkat, já se tady ještě zavřu menších pár věcí. Tak si zavři. Co? No tak to teda zatím udělej za mě. Jo, tak jo. Takže tady to je informačka, my to budeme my dva natáčet mám jeden účet, když tak to je můj účet, ale to je jedno. A tady to by měly být ty základní informace, budeme natáčet často, z několika her, když to půjde. No, ale jestli vidíte, tak tady to není náš server, ale nějak se ho pokusíme rozchodit a budeme mít asi i hosta, pokud budeme muset. No hele, už se to On má skin, já ho mám sice taky, ale u mě to není vidět. Není to vidět, protože on je lama, on je varezák. Lama, no ty vody, já ho mám jinak, že jo, v singlu. V singlu. Se taky, jakože mám jinak. Prostě písnička. A že jo, tak. Jsem si stáhnul rytmuse, vole. Pak až bude, že online tady. Mám tyho kámoš? Já jsem když tady DJ Gomy, no. A já jsem Monty 00. No, jsem říkal, no. Hele, myslím, že... No nic, to ti řeknu potom, až tady točíme. Takže připravujeme pro vás spousty her. Možná až spousty, ne? Ale různý zase Minecraftu. Ty si ho k Vánocu koupíš, že jo? Končí to, já musím. Cože? Já musím mít tátovi pomoct, tak. No tak zatím běž, já to dodělám. Takže se rozluč. Nic. Takže teď se restartovala server. Wow. Magerský. Takže dámy a pánové, tady to už bude jenom audio. Takže, co jsem chtěl říct, takže připravujeme pro vás ty hry hodně her, spousty her. Potom různé návody, nevím ještě zatím, ale asi něco jo, vlogy, něco podobného, prostě tak. A to je asi teda všechno. Já se loučím, já Monty a loučím se i za DJ Gomyho, protože musel odejít, a takže zdarec lidi, mějte se, prostě čau, užívejte si život a hlavně čau.